Nahrajeme na ně šarádu. Jo. A jak vás to napadlo úplně? What the fuck? Kámo, co to za náhodu? Haha! String dostáš celkem kombo. Říká tvoje máma. Ty jsi měl určitě víc hápek. Kámo, ten pocit, že aspoň zprávu napište jeden. Ten pocit, když to reálně jako... Ne asi. Není domluvený prostě.